Zdravím tady Trot, vítám vás u 16. dílu Hearts of Iron za Sovětský svaz. Musím říct, že minule jsme řádně přiverbovali jednotek, ale je to potřeba, protože jednak nám tady pořád spojenci plánují nějaké invaze, myslím tím tady do Španělska, a vypadá to, že náš spojenec to zatím není schopný sám ubránit. Já jsem trošku experimentoval před natáčením s poskytnutím nějakých těch věcí. Smlouva o půjčce a pronájmu tady. A teď nevím, jestli se mi to započítalo. Poslal jsem tam nějaké letadla. Jo, ale další budeme muset teprve vyzkoumat, protože zdá se mi, že jsem tam neposlal všechno, co jsem chtěl. Rozhodně se můžeme zbavit nějakých lehkých tanků, popřípadě zastaralých pěchotních zbraní. Taky tam pošleme hromadu starých letadel, aspoň v tom bude přehled, i když oni se nám možná ty letadla budou hodit, protože nejsme na tom dobře, co se týče letecké převahy. Ale důležitá je pro nás tady převaha námořní, protože chystáme invazi. Britové mají totiž jenom 82 až 92 divizí, což není úplně moc. Já tady mám nachystanou 108 pěchotních plus 26 tankových, takže máme brutální přesilu. Problém je tady tohle z toho moře. Musíme se tam dostat. A nebo se taky klidně může stát, že o všechny tyhle ty jednotky přijdeme. Od toho ale tady máme naši námořní skvadru, která bude moct za 31 dnů podniknout invazi. Takže uděláme si rychlé opáčko. Vyrábíme všechno, co jde, pořád nemám dost ropy, ale už mám dost kaučuku, což je fajn. Takže ještě přidáme potom samozřejmě do výroby letadel. Rozhodně potřebujeme nějaké heavy fightery, těch máme strašně málo, bombardéry, námořní bombardéry a tak dále. Zároveň musíme zkoumat, jo, já vím, že mám hodně doků. Doky teď stavět nebudu. Musíme všechno vrhnout do budování tady rafinérií, aby jsme to měli z čeho živit. Do toho musíme opravovat tady nějaké ty sabotáže, ale myslím si, že se nám daří celkem jako úspěšně opravovat všechno, co jde. Vojenské továrny a duky mě momentálně vůbec netrápí, protože jich mám nadbytek, ale rebelové nám nejsou schopni zasadit nějaké brutálnější rány. Tak jo. Jak to uděláme, hele? Nejlepší by bylo poslat nějaké letadla i sem, ale na to fakt nemám. Takže leteckou podporu budeme mít jenom v první půlce cesty. Doufám, že to bude stačit. Teďko bitva, to mě nezajímá. To mě taky nezajímá, v podstatě to taky nechci, děkuji. Že mi chybí zdroje, vím. A že se mi tady bouří Francouzi. Ne, to nejsou Francouzi, to jsou Belgičani. To vím taky. Akorát nevím, proč se mi bouří, když tady jsou vojáci, kteří to mají potlačovat. No, jinak, byl tam komentář, že nemůžu mít v jednom poličku tuhle tu skvadru jednotek, protože primi začnou chcípat. Což musím hnedka vyvrátit, není to pravda. Jednotky začnou chcípat, když nemají zásoby, a to je úplně jedno, jak velké území okupujou. Jo, klidně můžu nacpat veškeré svoje síly na jedno poličko tady do Hamburku, pokud to Hamburg je schopný zásobovat. A vy můžete se podívat, že tahle oblast poskytuje zásoby pro 69, nevím čeho, prostě 69 jednotek zásob a má místo ještě na dalších 21. Takže jsme úplně v pohodě, klidně tady můžeme armádu nebo dvě přidat a pořád to budeme stíhat. Tak. Co máme ve výzkumu? Ve výzkumu máme ponorky. Super, projekt 611. Taky jsme začali zkoumat nukleární reaktor, to je pecka, akorát nevím, co to dělá. Naval Combat, jo, Baltské moře. Tady jsme našli nějaké konvoje, podporované bombardéry, no to je super, hele.
Tady bychom měli mít ale leteckou převahu, takže neříkejte, že to neubráníte. Dobře, letecká převaha právě vzala za své. Tady to je hodně nejisté. 1000 letadel Air Cobry od Amiku. Jasně, letecké ESO, tady to je v háji. Tady už musíme nasazovat staré letadla, to není dobré. To fakt není dobré, i když počty nepřátel klesají. Tak mám takový pocit, že v podstatě jich není míň, ale jenom se rozdělili. Chtělo by to zvednout výrobu letadel, ale na to budeme muset ještě chvilku počkat. Potřebujeme fightery, těch nám chybí 236, no akorát. Heavy fightery, tady s tímhle jsme v pohodě. To je snad jediné letadlo, které nám momentálně neschází. Jo, transportní letadla, ale parašutistický vysadek nepřipadá v úvahu. Do té doby, dokud... Jak se na tom s těmi svými loděmi? Ponorky se dělají, těch je nekonečno. Dělá se bitevní loď a dělá se ještě jeden light cruiser. Protože my tady děláme naši baltskou flotilu. V podstatě ji budujeme znova. Už tady máme jednu bitevní loď. Máme tady hromadu tohodle, takže chtělo by to kapitána, bohužel nemáme žádného zkušeného. Takže si jednoho najmem. Nechce se mi to dávat nováčkovi, ale co mám dělat? Všichni zkušení námořní důstojníci skončili v gulagu, teda aspoň většina. Jo, tady se těžce bojuje. Dobrý, takže přehodíme výrobu ponorek. Teďko, chceme loď. Chceme loď, protože potřebujeme vyrábět cruisery. Battleshipy, cruisery. Jo, ještě to chce nějaké tady destroyery. Určitě vyrobit do naší flotily. Máme první radar vyzkoumaný. Tak, ne, první vylepšení radaru. OK. Co dál? Strašně rád bych tady zkoumal improvement na těžbu syntetické ropy, nebo na získávání syntetické ropy z uhlí, ale bohužel, nebo z řepky, z čeho my to děláme? Dneska by se to dělalo z řepky. Tehda myslím, že to Hitler dělal z uhlí, anebo taky zkoušel tu bionaftu, a už se nepamatuju, to je jedno. My potřebujeme zajistit radarové pokrytí, takže plus samozřejmě transportéry. OK, takže jdeme dělat transportéry, ty potřebujeme taky. Teď máme ponorky, to tady hnedka přehodíme na modernější typ. Air Experience, jo, letadla potřebujeme totiž taky. Přehodíme ponorky, jak jsme na tom s letadlama? Dělá se mi Tupolev Tu-2, to znamená Heavy Fighter. Dělá se mi Doktrína. Tak jo, už můžete provadit invazi? Ještě ne, ještě 16 dnů, bohužel to nestihneme dát nic do výroby. Hele, ale důležité je co? Důležité je dostat tam naše mariňáky. Pokud se zvládnou vylodit a vytvořit předmostí, tak tam nacpeme armádu nebo 3 a prostě ty Angličany zlikvidujeme. Tím pádem pak jim ty letadla budou úplně k háji a my je možná získáme, jestli Angličany porazíme. No, uvidíme. Doufám, že tady jste nedeploynuli nějaké hnusné jednotky. Ne, vypadá to, že se nám zvětšuje rozptyl. Počkat, stavíme mi něco? Číta, tohle je do východu, že? Tohle je východní, jo. Východní armáda se tady jedna trénuje. Tanky jsem zrušil, protože tanků mám nedostatek akutní. Nemáme už akutní nedostatek, ale potřebujeme to upgradeovat. Tak fajn. Výborně! Dostavili jsme rafinerie a nějaké ty vylepšení a koukejte, kolik nám naskočilo tady tohodle. Takže přidáme 5 továren na naše lagy. Přidáme 5 továren na heavy fightery, těch totiž potřebujeme hodně. Super. A hnedka dáme stavět... Zkoumat na naval mission, to teď momentálně nepotřebuju, já potřebuju letadla. Takže, Tupolev se dělá. Chci jak trojky, 100%. Ty taky chci zavést do výroby. Tupolevy hnedka, než dáme do výroby, tak vylepšíme. Máme 500 zkušeností, už nějakou dobu nezískáváme další. Což je trošku problém, ale prostě já se nerozkrájím. Nechci to vrážet do starších letadel, když stejně jejich výrobu ukončíme během půl roku, že jo? No, jenom musíme sledovat. Až mi tady zase vyskočí zpráva o nějaké té invazi. Jak jsme na tom s radarovými stanicemi? Tak, radarové stanice můžeme upgradenout.
na level 2. Já už teďko sakra nevím, kde jsem to všude stavěl. jedna byla v Moskvě. Radio Moskva s ní vysílá. Nebo nebyla? Nebyla. No to nevadí. Takže Radio Moskva zatím nebude vysílat. Řecko, nás zajímá tady tahle část. Ještě bychom možná mohli tady postavit jednu. Tak. Tohle máme pokryté, jasně. Teď tady. Blízký východ, Dálný východ, úplná. Nechci být zprostý. Světa. Tak, tady to máme nachystané proti Japoncům. Ono potom ty radary mají brutální dosah, jo. Takže my potřebujeme pokryt tuhle tu část. Protože tady se bojuje úplně furt. A hodně, hodně právě o Anglii, no. Tak. Super, teď to samozřejmě je úplně dole, takže priorita numero uno. Sakra, nesejvuj se momentálně. Když se snažím překlikat radarové stanice na vrchol žebříčku. My je stavíme všechny na jednom a ještě zvládáme opravovat a stavět rafinerky. Super, Tupolev je tady. Takže Tupolev. Tupolev, heavy fighter, hnedka ho vylepšíme, chceme. Spolehlivost, vždycky spolehlivost dávám jako první zbraně. Dosah nepotřebuju. Takže dáme si zbraně a dáme si spolehlivost. Savenem to, máme Tupolev Ačko, někde tady. Jo, tu dva. Ale huby. Chce to zrušit, protože já už tady Tupolevy stavím. Teda Heavy Fightery tady mám k tomu přiřazené továrny, takže teď jenom tam nacpu Tupolev. Úplně brutálně nám klesla spotřeba, ale ono to stoupne. Jak jsme na tom tady tady máme prostě staré stroje, ještě to nestíháme zasobovat. Tady potřebujeme přidat nebo tam dáme nějaké Tupolevy, no uvidíme. Maximálně zužitkujeme, ještě bychom tady mohli, jo, máme na to, takže začneme vyrábět. Trošku strategic bomber, to nám všechno chcípá tady, ne? Už máme jenom 10 bombardérů, ale doufám, že se nám podařilo je trošku zlikvidovat. Tak, moment, co dál? Tu čtyřka. Naval bomber, no prostě potřebuji všechny letadla, to je úplně jedno. Potřebuji úplně všechno vylepšit. Doufám, že než budeme mít jako lev, jak 3. Y3 prostě. Tak zase nahrabeme nějaké zkušenosti letecké a budeme si to moc dovolit taky vylepšit. Sice asi ne do maxima nebo za 500, ale snad to bude. A takže naše invaze je nachystána. Prosím tě. Search and destroy zde. Tady potřebujeme generála, teda admirála. Tak. Search and destroy zde. A teď jenom potřebuju, tady máme převahu, super, a teď jenom potřebuju ty ponorky dostat sem. Super. Takže rychle, dokud máme převahu, spustíme invazi. Division steel, jak se můžete stále připravovat? Kašli na, cože? Můžeš mi vysvětlit, proč jdeš takovým blbým obloukem? No, já ti do toho nechci kecat, ty jsi námořní generál. Teď nemusíme fakt dávat majzla, abychom dostali přes držku. Já se tam strašně bojím poslat tanky. Fakt hodně. Lidi máme docela dost, ještě 3 miliony. Kolik bychom ztratili v téhle válce? 374 tisíc, to není úplně moc. Celkové naše ztráty jsou nějakých 2 miliony 380 tisíc a nepřátelé ztratili 8 milionů 600. Jak je na tom Anglie s manpowerem? Ještě 500 000 tam má. Tak, kdo je tady nachystaný? Ty jsi tady nachystaný, že? Takže v momentě, jak vytvoříme předmostí, tak tě tam pošlem. To je v háji. Námořní převaha furt trvá, to je fajn. Tak co teď? Výborně. Pauznout. Tady už nemusíme dělat invazi, tady to stačí jenom přeplavit. Zatím opatrně, pošleme tady jenom toto.
A vy, prosím pěkně, začněte rozšiřovat pole působnosti. S tím, že ale dva budete tady. Zajistíme si tady víc těch. Tak honem, nemáme čas, protože nevíme, kde mají Angličané jednotky. Chlapče, znáš pořekadlo makej? Jo, a teď nám právě, myslím, jednotky chcípaj, protože nemáme zásoby. Ne, máme zásoby, tak proč sakra umíráte, hoši? Vysvětli mi, proč umíráš. Jo, protože budeš v horách, aha. Tak to jsi mě teda nepotěšil, chlape. Tak, super. A první odpor, ale anglická armáda je úplně v háji. Ty divize jsou strašné. Nevím teda, co Angličané dělají, ale to než dorazí posily, které už jsou na cestě. Výborně, takže teď pošleme další tanky. Koukejte sem pohnout, hošani. Jako makejte. Tady už jsou totiž další Angličani a to už možná nebude tak snadné. Ale to nevadí, to nevadí. Nebojte se, potom se vystřídáme. Víte, co je důležité? Důležité je zabrat jim tady všechny tyhle městečka. No počkat. Když je o tom řeč, tak kašli na to, pojď zabrat všechny důležité města, aby se Anglie vzdala. Tady na severu. Já tam potom pošlu tvoje kamoše z Mariny, ale momentálně nemůžem si to dovolit tak, jak jsme na to. Krasa. Počkat. Takže jsme přišli, vidíte, a přišli jsme o jednu tankovou, ne, o dvě tankové divize, nebo ne? Nebo se ještě nepřipravili? Aha, oni se tady zasekli někde na moři. Ne, počkat, to je druhá armada. Tady se zasekli a doufám, že ty naše ponorky jim pomůžou, protože nechci zatím jsme o ně nepřišli, ale nemáme je tady. Tak, tady. Tak, super, a sakra. Jsou Dánové? Co tady dělají Dánové? Potřebujeme tady dostat další. Už tady nemůže žít? Jo, ty jsi, aha, to jsi špatný. Vatutín. Dobrý. Vypadá, že se tam něco dostalo. Tak, hlavně to zaberte. Tak, vy už jste tady, to znamená, pošleme mariňáky na sever. Vám tady, vy jste v temně fialový, která 30. Armáda 12, 30 divizí ne, to jste vy. Tak. Tak, hoši. OK, ale proč ti mariňáci tady, no to je jedno. Tak, zaberte pozice. Co ty naše tanky? Jo, jsou tady. Takže jedny tanky pošlem na sever asi. Společně s Marines. Proč to obcházíš, proč to radši nezabereš, chlapče? Potom bude sranda vylodit se, my válčíme i s Jirskem totiž. Bude sranda vylodit se tam. Tak. Teď, když už jsme tady zažehnali krizi obklíčení, teď už se to neliší oproti žádné jiné válečné akci. To znamená, tanky přesuneme tady, ale Angličani toho tady mají fakt málo. No to vůbec nemá. Takže vy, prosím pěkně, linii někde sem a okamžitě to spustíte. Máme mariňáci, ti budou zajišťovat krytí. Tak. Super. Dobrý, vypadá to dobře, protože
to 152 jsme my a ten zbytek je nepřítel. Naštěstí Angličani jsou na tom špatně s loďstvem. Už, konečně. No, takže, tak. Bohužel, tady je převaha, ale my jsme si sebou samozřejmě vzali taky letadla. Takže můžeme začít využívat. A potřebujeme začít likvidovat letiště. Prosím tě, jdi to tady tak jako zeber to tady, tímhle s tím směrem, děkuji. Tak, fajn. Útok přes řeku, ale to pro naše veterány není problém. Angličani nemají bojové zkušenosti, tady jsme to taky úplně rozmátili, koukejte se na to. Koukejte se na to! Tak. Prosím tě. Vím, že tady mají hromadu pevností, jo. Ale začni to zpracovávat, nemáme čas tady zdržovat. Je tady pořád? My se ztratili tanky na moři, normálně. To je docela vtipné, ne, to vůbec nevadí. A vy rašujte Londýn. Ale houby. Halt. Tak. A teď rašujte Londýn. Jak jsme na tom? Dobrý, je to super. Je to super, tady nějaká dánská něco. Mě vůbec netrápí. To vůbec nemá šanci. Přejedem. Moment. Vy už nebudete dělat zajištění. To tanky zvládnou. Ale vy jdete do přístavu. Tady. A jdete chystat námořní invazi. Tak, jak dlouho vám to zabere? Jo, 56 dnů, no to je, to mám radost, ale tak nevadí, čím dřív tím líp. No, dobrý, tady to celé padne. Já si myslím, že Anglie nemá na to nás odrazit. Pokud se jí tady, ale zverbovala nějakých narychlo 30 víc, 50 divizí, co to je? To jsou nějaké rezervy? Nezájem, počkat. Tady bojuju, útočím a zabírám. Ano, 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 ano. A přesně úplně na tohle jsem zapomněl. Takže, naštěstí, my tady máme toto. Zabít. Tam pošleme jenom tanky, to vypadá, že zvládnem. Vypadá, že zvládneme, tanky jsou v pohodě. Jenom to tady musíme ubránit a vypadá to, že Španělé taky posouvají svoje jednotky. Fajn, teď. Když už jsme u toho a už jsme u Španělska, jo, tak jak je tady ten Modify Land Lease? Já jsem jim tam totiž nacpal nějaké jednorázovky. A teď vůbec... Teď vůbec nevím, jak to tady funguje, jo. Já bych jim chtěl dát, a víte co, tak jim dáme tady tanky naše slavné. Já si myslím, že bychom jim mohli dát v podstatě všechno, kromě T-34, no. Můžeme jim dát BTčka, jednorazově. Jednorazově jim dáme tady 1000 BTček. Potom jim dáme ještě nějaké tady Tčka. Aha, jsem to tady naklikal, dobrý. Tohle ne, tohle minus. To můžem, lehké tanky stejně nepoužívám. Kolik jich máme? To, víte co? Teď ti nechám, ale já bych ti mohl poslat tady toto. Proč tady není žádná percentage? Počkat, dá se to... Jasně, to bych jim dával produkci. No a dá se tady napsat 85? Dá. Těhle z těch chceme 148. Tak. Máme strašnou spoustu francouzských tanků a nevím co s tím. Kolik jich bylo, víte?
No prostě, myslím si, že to tady není úplně jako košer, jo. Tady tohle to celé je úplně na houby. Já jim potom pošlu něco, ale zase s tou dělám až po natáčení, teď se tím tady nebudu zdržovat, fakt ne. Ne, když dobývám Anglii. Tak, jak jsme na tom? Tady se to nějak zaseklo. Protože ty tady utočíš sám, chlapče, počkej na tanky. No, jako je super, že tady jste, jo, ale... Mějte se na to. To je celé v háji, počkat. No, já jsem totiž samozřejmě vzal a zase jsem to blbě rozkliknul. Takže, zrušit. Ty, prosím tě, ty bys měl mít ty tanky tady dole, že? Já jsem krásný. 7, 8, tanky prosím neber tankovému našemu mistrovi, děkuji. Tak, vypadá to, že znova zaujměte pozici. Kudy budeme utočit s tankama? Tady je sama řeka. Dobrý. Jak jsme na tom tady? Super. Duši, ale mohli byste to zabrat. Jo, protože tady jako... Tak, super. Jak jsi na tom? 9 dnů, pecka. Útok. Tak, nějak to tady nachystáme. Ale houby, to zase nebude fungovat. Když máte brutální převahu, je zbytečné se podle mě zdržovat nějakým... Aha! Špatná fialová. Si říkám, proč to nejde. Tak, zapnout. Výborně, a vy... Rush Londýn. Bum. To tady vypadá suprově. Tady to zaberem taky. Tady chystáme vpád Londýna, výborně. Londýn padl. Tady jsou nějací vidláci, co to je? Vůbec nechci. A Británie se ještě nevzdala? No musí. Ještě jedno město padne někde, nebo pár provincií zaberem a... Dover. Ano. A můžete mi říct, sakra, proč to zase sebrali Japonci? Proč to sebrali Japonci? Jako, udělali tady snad oni něco? Dokázali... Jakože, tohle je super, jediné, co oni tady dokážou, je, že... Zase tady dají nástupní prostor pro... Tyhle ty vidláky. Takže já tady potřebuju ale tu okupační armádu. Tyhle ty si chci nechat. Ještě mám místo. Počkat, mám místo? 1, 2. Jo, ještě mám místo na jednu okupační armádu u tohohle z toho polního maršála. Takže. Dáme trénovat. Dáme vás tady, protože to je u našeho přístavu. Chceme jich 24, protože okupační armáda. A chceme jednou, děkuji. Super. Tak, teď jenom musíme zabrat tuhle tu část. Takže, ty půjdeš sem. Já vůbec nevím, jak to tam vypadá v tom Španělsku teď. Ty půjdeš sem. Ty... Myslíte si, že to stihneme, to zvládneme zabít tankama a těma? Jo, tak počkat. Já vím. Zatím to tady běž bránit. Nemyslím si, že by Angličani blblí, nebo že by Američani se snažili vylodit tady, když mají po cestě Španělsko. Hele, ale člověk nikdy neví. Jo, člověk nikdy neví. Tohle to máme. Pak to ještě rozšíříme na Irsko. Tak, jak to vypadá tady? Tady to vypadá dobře, co je tohle? Tady je přístav, to není dobrý. Oni to sice vlastní Britové, kteří už nemají žádné jednotky, ale opatrně s tím. Tak, fajn. Teďko. Co dál? Výroba. Stavba.
opravy. My jsme si zase teďko dostali docela dost nových tovaren. Takže je třeba je všechny opravit, přístavy, jo. Přístavy se hodí vždycky, to pomáhá zasobování a tyhle ty věcičky. Takže toto máme. Tak, priorita numero uno, super. Zase se mi tady něco dělalo, infrastrukturu taky dáme nahoru, nepotřebujeme akorát vojenské továrny. Tak, pecka, dokonce děláme i rafinérku poslední, což znamená, že jsme nedostali, já jsem se nějak k náhodou ke spoustě letadel. Jsem to zapomněl přečíst, ty, co mi dali. Close air support, fightery, ale ne, už hlavně, že už mi fightery nechybí. To je super. Musíme vzít a ty neutrální letky, co jsou tady. Tak ty, máme tady pár S, ale já je stejně rozpustím. Protože zatím je nepotřebuju a já bych zapomněl, že je tady mám. Tak. Tím pádem nahradíme ztráty. Tady to můžeme trošku zredukovat. To znamená, necháme tady dvoje heavy fightery. Tyhle si rozpustíme. Dvoje heavy fightery a necháme tady, jo, tady toto může být. No i když. Bombardéru fakt nemám teďko moc rozpustit. Mohl bych je převelet, hele, já to neradělám. Takže 2-2, super. Stabilně totiž potřebujeme mít posádku. Tady máme něco. Proč jste tady, to nevím. Jo, a vy jste tady na tomhle z tom moři. Vy jste tady na moři, tady už jich nebude tolik. Tady to máme taky zbytečný asi. To rozpustíme všechno. Tak. Protože potřebujeme pokryt spoustu dalších míst. Ano, ano, ano. A nebo tady dokonce posílit tady toto. Ha. Takže, jsme na to. A tady rozpustíme. Stíhačky tady mají krátký dolet. To je na houby. Takže rozpustíme stíhačky. Já si myslím, že už nebudu potřebovat tolik stíhaček. To. I když, budeme dělat ty nové, musíme přezbrojit všude a potřebujeme potom stíhačky rozmístit i do armád. Takže tady bych se vůbec neostýchal to trošku jakoby udělat líp. Teď ale. Tady máme strašně málo letadel, protože nemáme převahu. To znamená. Taky tam někdo psal, že jsem masochista, že dávám stíhačky po 40. Možná jo, a možná proto taky to dělám většinou mimo natáčení, že jo. Jo, šturmovíku máme hromadu. Může mi někdo říct, kde jsou ty zatracené heavy fightery? Kdybychom neměli takový bordel v těch letadlech, tak si myslím, už máme dokonce nějaké námořní letectvo, jsme sebrali, pěkné. Strategic Bomber, heavy fighter, tady to je. Tak, tam je těch heavy fighterů, jich je málo úplně brutálně. Možná proto borci prohrávají, že nemají dost velkou převahu. To nadspem, heavy fightery, oni se potom upgradenou. Důležité je, že je tady najdu. Oni se potom upgradujou automaticky sami. Tak. A ještě máme 3, 1, 2, 3, 4, 5. 5 po 40, 200, to by mohlo stačit. Tak, uvidíme. Tady se vypadá to, že se tady přes... tak ne, tak nové bojiště. Už tady nemáme žádné letadla. Protože nové armády nemají přiřazené letectvo, chápu. Takže tady se zhádám rozdělo nové bojiště. Aha. Jo, chápu, už vím, proč to tam byly stíhačky. Tam byly stíhačky, protože oni lítali tady. Aha. Tak změna. Potřebujeme tam dát pár stíhaček na... Ale to můžeme vzít odsaď. Close air support. Stíhačky jsou nahoře? Taktické bombardéry? Ne, proč to je tak hloupě řazené? Jasné, že... Víte co, kašlu na to.
Já si to udělám potom, až skončíme s natlačením. Zatím tady máme převahu všude. Já si potom pokryju, udělám si tady ochranný vějíř, přiřadím nějaké letadla armádám, protože jsme na tom fakt dobře. Ale jelikož už nejedeme leteckou válku, tak možná bychom mohli zrušit tady podporu letectva. Fakt to nepotřebujeme zas tak. A mohli bychom nacpat... Mohli bychom nacpat něco do čeho? Annex Tuva, no tohle nemůžu, tady ten zbytek už mám. A Flying Witches jsou sice super, ale je to jenom 40 letadel, takže to v tomhle ten moment nemá úplně... Tady máme nějaké politické věci, to taky nepotřebuju. Takže dáme si potlačování tady Resistance, jak je na tom La Resistance. No, La Resistance je na tom čudně. Tam tady bude dělat ještě problémy hodně dlouho. Tak, fajn. Nějaké SA, pecka. Jak jsme na tom? Jak jsme na tom s naší invazí? Kdybychom dneska zvládli ještě dobít Skotsko, vůbec bych se nezlobil. Teď. Nemáme co stavět. To mám rád, to mám rád. Tenhle zvuk je nejlepší. radary. Jo. Oni Angličani jsou tak trošku fetišisti na ty radary, protože já jich tady rozhodně nepotřebuju tolik. Ale dáme si tady nějaký radar. Jo, dějte se, kolik jich tady mají, úplně brutálně moc. Já nevím, jestli se tady ty budovy dají nějak bourat. Asi ne, protože radar nebere ničemu jinému ten keep, prostě nebere ničemu jinému místo, to znamená, proč byste to bourali, že? Když už to tam jednou máte postavené. No, to radarové pokrytí je úplně super, ale teďko bychom mohli vzít a udělat Radio Moskva. Radio Moskva začíná vysílat, což je fajn. Jo, počkat, na Čechy jsem zapomněl. Svobodná Evropa. To jsme my, Svobodná Evropa, nevidíte? Všechno je to jednotné, všechno je to spokojené tady. Ve Švýcarsku máme ulité naše prachy, proto je neutrální. Tak, no jo, jenomže já stavím teď strašně málo. Tak nic, tak budeme muset nahodit zase tady nějaké věcičky. Infrastrukturu a tyhle blbosti, jo, ale nahodíme si tady nějaké rafinérky, protože proč ne? Můžeme úplně brutálně zvítězit tady v tomhle. Tak, to máme zase chvilku klid. Dáme si nějaké továrny. Vojenské, potřebujeme vojenské? Tak se staví. Tak se staví v pozdní fázi hry. Klik tam. No, pojď. Když držíte shift, tak vždycky naplníte tu kapacitu do max, jo? Kdybyste nahoru nevěděli. Postavíme i pár vojenských, protože nikdy nevíte. Doky, jak jsme na tom s tou výrobou? Doku máme 101, používáme půlku. Továren máme taky hromadu. Jako já si myslím, že jsme úplně v pohodě. Můžeme jít dělat další letadla. Teoreticky. Takže, strategický bombardéry. Těch chci dělat aspoň 15. Naval bombardéry, těch chci dělat 20. Ty budeme potřebovat hodně na ochranu pobřeží. Jo, sice, no, dobře, 25. Nežeru. A tady v desítkách budeme upgradeovat za chvilku, takže close air support. To je v pohodě, láky. Máme v 30 továrnách a heavy fightery budou ve 40 továrnách, přece jenom jsou lepší, tak jo. Máme docela dost dropy, ještě něco málo postavíme, jenom musím hlídat, že až bude něco rozbité zase, tak ta priorita musí jít nahoru, možná potom postavit zase doky a infrastrukturu, což mi připomíná. Jak jsou na tom Angličani s infrastrukturou? No to jsou lemplové. To jsou lemplové, oni tady mají tolik surovin, ani se neobtěžují to vyždímat do mrtě. Je pravda, že oni ždímali kolonie, jo, a to špatná ta. Ale Wolfram se vždycky hodí. Tady je brutálně Wolframu, to znamená, ha, abychom mohli zvednout tanky, tak potřebujeme tohle posunout nahoru. Tak. Pax America, no tak jo. Roosevelt vystrkuje drápky, chlapec. Ale, co to tady máme? Co to tady máme? To ne. Takže takto.
Povoláme posily. Aha. Může mi někdo vysvětlit, proč vy jdete tady? Jo, já jsem vás totiž poslal, blbě. Ne, já vím. Já jsem si vás spletl a teď tady mám severní hranici nechráněnou. A doufám, že se mnou nejste ve válce, že jste toho nevyužili. To by vás bylo poslední, co byste udělali v tomhle v životě. Ne, akorát nevím, jestli to přežijou, protože... Tak, tady už nemáme námořní převahu, nám se ztratili... Kde my máme všechny naše lodě? Tady máme 21. Jste to na tom moři nemohli otočit? Asi ne, teď jdete zpátky, no to je super. Tak, ty jsi náš nováček, že? Super, ale já potřebuju vzít a... Může mi někdo říct, kde skončilo naše ponorkové loďstvo? No víš co? Haltni to. Haltni to a jdi si pro ponorky, protože tě budeme potřebovat jinde. A moment. To mi připomíná, kde je naše slavné ponorkové loďstvo? Tak. To seš ty, jasně, moment. Co v tom tady musím vyznat? 30. To je flotila na... tady... Ne, námořnictvo fakt není moje hobby tady v téhle hře. Jo, vy jste se stáhli... Ale... Já jsem... Neměnil jsem vám váš domovský přístav... Tady na tohle? Pojďte aspoň sem. Přestaň blbnout. A teď mi připomněl, jak jsou na tom naše... Už neděláme žádné lodě. No tak nic, tak jdeme dělat bitevní loď. Máme na to kapacitu, to sakra. Máme na to kapacitu, takže bych ji prosil tady 4x. Plné doky, aha, proto jsem měl najednou tolik ropy, chápu. Chápu, no tak to trošku změníme. Tady, pecka. Teď, jedni koštory děláme jedny ponorky, tak bychom možná mohli začít posílat tady trošku naši jižní flotilu, ne? Když už jsme u toho, tak to tady začneme trošku posilovat. Teď už neválčíme z Anglii, takže jsme relativně v pohodě. Tady chci taky mít ponorky 100%, protože tady se děje, tady když získáme převahu nad mořem, tak zabráníme hodně invazím, což bude super. Tak, děláme 4 bitevní lodě, do toho dáme dělat 4 heavy cruisery, ne, light cruisery, protože to je 4. třída. Stalingrad class, jasně, takže light cruisery, těch dáme dělat 8, ne, víc, ke každé bitevní lodi nebudou 2, ale budou 4, to znamená, mám jich zatím 12 a potřebuji jich, bitevních lodí budu mít 6. 6x 4 je 24. Jo. Takže potřebuju, mám 4, potřebuji ještě 20. No, tak to uděláme tak, že to uděláme na dvakrát, že to bychom tady byli dlouho. Uděláme si 4 flotily nebo kolik. Prosím vás. Já to potom začnu přerozdělovat z toho Leningradu, což mi připomíná, že bych mohl přístavy vylepšit. Aby se tam dalo, aby tam dali kotvit velké flotily. Jako oni tam můžou kotvit. Ale opravy tam jsou potom postihy na to. Tak. Nemůžeme od někud nějakou ropu dovést. Ne, nemůžeme, teoreticky můžeme, ale ha. Máme Wolfram, to znamená, můžeme zvednout výrobu tanků. To se hodí, protože jich ještě potřebujeme nabrat 5000. Jo, jenomže tady máme problém s těmi letadly. No tak nic, tak snížíme zase výrobu. Tady bude jenom 5, tady skla zkusíme dát 10, tady budou tedy jenom 4, jak jsem původně plánoval. Tady nebude 5, tady bude opět více, takto.
Strategické bombardéry budou dva, ale nějak mi to neto, nějak mi to neubývá. Ty lodě žerou strašně hodně ropy, to je neskutečné. No aspoň, tak, všecko stavíme kromě lodí, ne? Jo, dobrý, to, že nestavíme lodě, já to nějak oželím zatím. A musím si udělat trošku, tak, máme další východní divizi, pecka. Musím si potom udělat... Tak, přiřadíme tě sem, dáme si generála, generálů pěchotních máme naštěstí ještě dost. Sice už to jsou většinou koňáci, ale ty... Zakharov to dostane, to velení. Tak a... Víš co? Budeš hlídat tady tuhle část. Jo. Budeš hlídat Manžusko. Japonci tam mají docela solidní výrobu, aspoň teda na to mají stromy talentové. Takže ty vezmeš a budeš hlídat tady Manžusko. No tady potom když tak rychle uzavřem a bude to v pohodě. Hlavně potřebuješ chlapče trénovat, protože máš samé nováčky. To se nám tady nestává často, tím pádem teď máme ve výrobě už jenom jednu armádu, v pohodě. A co, jak jsme na tom stánky? Stánky jsme na tom tak, že upgradeujeme, hele. Stánky jsme na tom tak, že upgradeujeme, to znamená... Čtyři, dva, pět, šest, jo, to musí stačit. Jeden. Tady v jedné továrně vyrábíme transportní letadla a jde nám to. Máme dost materiálu a všeho. Support equipment, chybí nám bombardéry, nemáme všeho nadbytek. Protitankové kanony by třeba, bylo třeba začít dělat, ale já to potřebuju vyzkoumat. Vyzkoumat a vylepšit, to je taky problém. Ale ještě dneska se zkusíme dostat... A, tanky. Tak, tanky máme. Teď, jak to vypadá tady, hele. Jako Američani. Američani nesmí dostat přístav. Tak. Tak, nacpem tam tanky, to není úplně nejlepší obrana měst, ale nevadí, oni se za chvilku vyšťaví. Pokud nedostanou přístav, tak jsou amici v háji, super. Teď, námořní bitvy mi tak až jako nezajímají, co ta naše flotila slavná. Tak, vás je tady 91. Prosím tě, pojď. Tak, všechny ponorky, super. Takže budeš dělat konvoj raiding, to znamená tady. A ty nebudeš hlídat toto. Ale budeš dělat patrol, jasně, toto. Tak, protože abychom se tady mohli vylodit, tak potřebujeme zase převahu. Námořní. Máte 10 dnů, abyste tam dopůli, hoši. Letadla jsou úplně v pohodě, krása, to potom tady ještě porozdělujeme, pokryjeme všechno pobřeží, něco dáme na sever, žádné konvoje tady neproplujou, pokud byste tohle plánovali, tady máme převahu, super, potřebuji se dostat sem, Belfastu, tady máme, Irové mají první divizi, ne, tak OK, Irové mají 6 divizí, což je nebezpečné samozřejmě. Ale myslím si, že to zvládnem. Fajn. Teďko nemusím zkoumat naštěstí radary, protože to je v pohodě úplně. Ale jsem rád, že jsem dal stavět brutálně tady fabrik. Tohle to mi pomůže. Tohle mi hodně pomůže. Aspoň tady chvilku nebudu se klikat. Ale, co pak to je? Opravovat. Uši, opravuju. Rebeli. Je třeba likvidovat, tak super. A ty děla, ježiši, teď si představte, kolik já mám divizí. No strašně moc.
to podívám takto. 422 divizí. Z toho řekněme, že máme horské a nějaké ty mariňáky, to je dokupy 28. V pohodě, takže máme 396 divizí. A z toho je tankových 40. Takže máme 356 divizí, nebo kolik jsem to říkal. Jinými 350 divizí a každému bude muset narvat protitankové děla. No, myslím, že ve fabrikách se zatopí, zapotí a najedou na čtyřsměrný provoz. Ou, dívejte se na to. Já už mám 100, počkat, ne, to není 105 tisíc. To je milion těchhle z těch, tohohle z toho equipmentu navíc. Jako brutál. Tady tohle mám 35 tisíc, asi myslím, že to rozjedeme takto. Dokud máme dost hliníků a nepotřebujeme ho na letadla, můžeme vyrábět. Tak tady 20 tisíc kanónů. V pohodě, tady snížíme potom produkci a budeme dělat ty proti tankové. Za Wolfram. Krása. Ta produkce je neuvěřitelná. Jo, nemáme ropu. Ale to se změní. To ještě tam máme spoustu možností, jak si to zvednout. Ještě můžeme dát těžbu dvakrát, to znamená 20% navíc. To bychom taky mohli dát. Rafinérie bychom mohli dát. Jako k ropě se dostaneme, to není problém. Plus můžeme do nekonečna, skoro do nekonečna, protože naše zem je velká. Ale už vůbec není prázdná spát tady ty rafinerky. Jak je na tom náš největší tady konkurent, kapitalistická Amerika? Ale jo, taky toho mají dost, ne že ne. Jako letadel, lodi nemají moc a divizi taky nemají moc. Důležité je, aby nezhrubali Japonsko. No, už jsou na Okinavě. Už jsou kluci na Okinavě, i když to kontroluje. No ještě, teď jsme, jako myslím, Japonce docela zachránili, protože Britové s Amikama tady dělali docela dobrý burdel. Tak fajn. A tady budeme vyrábět, ještě máme doky na to? Máme, super. To znamená, budeme vyrábět, už vyrábíme kompletní námořnictvo, úplně hromadu ponorek, tady všeho tohle. Ale teď ještě potřebujeme destroyers. Destroyers vyrábět ve full fabrice a tady si dáme asi zatím neomezenou výrobu, ale nebudem to dělat v Leningradu, budem to dělat hned vedle tady. Protože i když to je v Estonsku, dáme si nějaký domovský přístav, třeba u Berlína, třeba u Danzig. Jo, to bychom mohli v Gdaňsku. Počkat, moment, kde to bylo zase. Tak. Tady a destroyer sdělejte neumezeně. Jú, chybí mi fabriky plus tady tohle. Ale to se, až jakmile uděláme bitevní lodě, tak to se změní, super. Výzkum hotový, krása, to znamená, potřebujeme mi zavést ještě nějakou techniku rychle do výroby. Z lodí už nic. Cruisery máme. To je v pohodě. Jo, a můžeme mi Schwerlov klás, proč ne? Battlecruisery nepotřebuju, mám bitevní lodě, battleshipy. Heavy battleshipy nechci. Carriery, samozřejmě carriery nemáme a ty potřebujeme taky. Ale je tady ještě něco nutnějšího. Radary teď jsou pase. Doktrina je v pohodě, letadla. Naval Bomber a Strategic Bomber, OK, takže tohle jako první. Kdy tam máme další nějaký tank, ten byl až už potom v roce... Jo, 45, sakra, to není už vůbec jako daleko. To vůbec není daleko, navíc potom budeme muset měnit zase template. A nemáme zkušenosti, abychom to dostali, kruci. Já už jsem si tady dal toho, že? Jo, Naval Experience, to asi možná zase vyměním. A Španělsko se tady vylodilo, no nekecej. Španělsko se tady vylodilo a je na tom hodně dobře.
My se můžeme vylodit taky, tak pojď. Kruci, dívejte se na to. Teda na tomhle tom ostrovku bylo strašně spousta previtu. Hele, můžeš mi zase říct, jak to tady pluješ? To si děláš srandu. Tohle, pokud oni to neevakujou, tak musíme zkusit vylodit se tady. Jako Španěle, výborně. Španělé, když to tady dobijou, tak si to budou nárokovat. Což není dobrý, ale je fajn, že nepotřebujeme tady cpát naše obrněné divize. Tak za to vám nevím, jestli něco pošlu, protože tohle území jsem chtěl já, ale tak jestli my budeme mít Británii. Bylo by super, kdybychom my měli Británii, Španělskou necháme Irsko. Iliušiny můžeme dělat, super. Teď se nám toho dodělalo nějak hodně. Chceme Tupolev a chceme těžbu, potřebujeme na to získat ropu. Teďko ve výrobě Tupolev ne, Iliušin tady. Jo, mimo toho máme víc. Takže Close Air Support, IL-10 a jak trojku si vylepšíme. Spolehlivost, tam musí nahoru. Zbraně. Jdeme dělat jak trojku vzor A. Krása. Teď nám brzo kapitulujou Irové, ti jsou na to hodně blbě. Island. Pojď v pohodě. Bez šance. Ale tohle je problém, tady totiž... Dívejte se na to. Jim tam asi ne, úplně nestačí, nevím, jestli jim tam stačí zásoby, ale... Tady ten ostrůvek, to musíme dostat. Prosím tě, jako jdi do toho Dublinu, protože to vypadá, že Španělé zase se tady na to úplně vykašlali. Španělé neumí bojovat, neumí nic dobývat. Místo, aby sebrali Dublin, tak dělají blbosti. Námořní, tady teda vzdušná ne, námořní jo, my jsme úplně odřízli Irsko. No tak, seberu to Španělsko. Ale jo, aspoň tady nebudu muset hlídat. Kork. Tak Kork jsme sebrali taky. Irsko ještě nekapitulovalo? No, a sebralo ho Španělsko. OK, chlapci, jelikož jste to sebrali. Můžeme dělat námořní invazi, můžeme od vašeho přístavu. Tady tohle chci zlikvidovat totiž. To se mi vůbec nelíbí, kolik jsem tam viděl jednotek. To ani náhodou. Každopádně jsme to krásně stihli. Já to dokonce stihnu ukončit tak nějak rozumně a nebudu zase přetahovat. Zlikvidovali jsme Británii, teď naším dalším cílem je Irsko. Irsko neutrální? Jo, Irsko neutrální, Denmark. Denmark je s náma ve válce, no tak se nemusíme, jdeme do Grónska. Kašleme na Irsko, jdeme do Grónska, to vlastní Denmark. S tím jsme ve válce, o několik maximum na tom s divizema. 11 divizí, to je v pohodě úplně. Tam potřebujeme námořní invazi udělat. Tady nám stačí převaha tady, tady pravděpodobně, možná ještě tady, uvidíme tři oblasti. Uděláme z toho brutálně základnu, invaze do Kanady. Kanada je s náma taky ve válce, ne? Jasně, takže invaze do Kanady. Úplně v pohodě, no a pak válka z USA. USA, to je úplně masakr. My jsme, počkat, udělali jsme mi ten výzkum atomovky, nebo ne? Ještě ne, 12 dnů, protože tam chci pokračovat. Jelikož jsem řekl, že tahle série skončí, až Sovětský svaz získá atomovku, tak to chci dodržet. Ale, každopádně, díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.